jsme QA tým, celkem i se Scrum Masterem je nás 9. Náš tým vyvíjí automatizační framework, jehož cílem je poskytnout našim vývojářům intuitivní nástroj, který jim umožní správu vývoje, testování i nasazení jejich produktů. Jedná se o obecně použitelný framework pro jakýkoliv tým, ať už vyvíjí procesorová jádra nebo například IDčko. Díky tomuto frameworku bude moct vývojář vyvíjet a o ostatní už se postará tento framework. Backend máme psaný jako microservice architekturu, jednotlivé servisy jsou psané v jazyce Python, baví se spolu message-oriented komunikací pomocí RabbitMQ. Mezi další technologie patří například Docker nebo GitLab. Projekt spravujeme v prostředí Jira a používáme metodologii Scrum. Hledáme zkušeného Python vývojáře, který bude rád udávat směr vývoje. V Karasipu se mi líbí individuální přístup, kolektiv, jaká tu panuje atmosféra a na všem se dá domluvit.